Dokavať to neposerem. Dokavať to neposerem. Ahoj lidičky, vítám vás u mého dalšího tutoriálu a dnes si ukážeme, jak stáhnout a nainstalovat hru Subnautica. Takže jdeme na to, zapneme internet, odkaz samozřejmě bude v popisku videa a dáte Get This Torrent. Spustit aplikaci, vyběhne vám torrentovské okno, kde jenom dáte OK a Subnautica se vám začne pomalu, ale jistě stahovat. Jelikož ji mám třetí v řadě, tak to nebude super čup rychlý, ale i přes to chvilinku počkám, ať vidíte, že nabíhají tady, no, tady 1 kilobajt, no. To už. Vidíte, že na druhém místě tady GTAčko 29 MB. Tohle se taky časem rozběhne. Každopádně vidíte, že se to stahuje normálně. Já to zatím odstraním, protože už tam stažené, vy to normálně stáhnete. Až to stáhnete, tak jdete do stažených a budete mít stažený tento krásný soubor. Subnautica B39786, což je to teda RAR soubor. Otevřete ho a zase otevřete. Tady si soubory všechny potřebujete, takže jdete zpět a tady z tu složku extrahujete, kam se vám chce. Já to dám například místní disk C, otevři se pičo, a games. OK, a počkáte chvilinku, než se to přeposune, no, extrahuje prostě do Cčka, nebo kam jste si to dali. Tak, až se vám to extrahuje, tak jdete do složky, kam jste si to dali extrahovat. Takže já jdu Cčko, Games, vidíte, je tady Subnautica B39. Tak, hra je už teoreticky i nainstalovaná s tím extrahováním, takže jediný, co udělat, tak je pravým, přesunete, vytvořit zástupce a přejmenujete si to Subnautica. Tak, tuhle už tady mám, respektive já tu hru mám teď počítače dvakrát. Já ne dvakrát, toho zástupce dvakrát. Takže prostě poklepete a normálně už vám hra půjde. Takže zatím se uvidíme ve hře, zatím čus. Ahoj lidičky, takže potom jste rozklikli na ploše zástupce nebo prostě hru. Tak se vám otevře hra, samozřejmě nečekaně, a tady máme, můžete nastavení, hrát a nebo konec. Podíváme se do nastavení, jazyk, vidíte, že je tady i čeština, ale není úplná, ale já bych řekl, že to vůbec nevadí, ten malý zbyteček se dá dopřeložit. Tak dáme zpět, dáme hru třeba. Start new game a přežití, volná hra, hardcore nebo kreativní, dáme třeba přežití. Ta hra se načítá docela dost dlouho, ale to už.
Tak, už to konečně začíná. Mě napadlo, že si trošku zobrazení nechci. Tohle taky ne. Tady se jako nedá upravit zvuk, no, nebo co? Jo, tady. Dvacet. Můžu tak. Na 10. Dobrý. Ráda. Tak. Jsme tady v našem vesmírném korábu, jelikož jsem tu už začínal hrát, tak jste nejdřív brali tady hasící přístroj a hasili jste tady oheň, který by na palubě. Tak se jdeme podívat nahoru. Tamhle je naše rozkotaná loď. Myslím, že hned ze začátku ukazovalo, že pod mořem je někde. Jaký bod máme sebrat? Každopádně se vrhnete do moře. Jsou chaluhy. Vrhněme se spolu do moře. Tak. A vezmeme si tady lápenec. Můžeme zabít. Píče, docela dobrý, jaké to má, ty vole. Pohánědlo. Už máme málo kyslíčku. Zkusíme se podívat na naší lodičku, když to nebude lagovat. Trend is consistent with ongoing degradation of the Aurora's dark matter drive core due to damage sustained during collision. Dobře, tam plavat radši nebudu, bohý, co to je, ještě mě to zožere. Taký vesmírný rybičky. Tak, něco máme asi udělat v modulu, vůbec netuším. Každopádně vidíte, že hra je stále funkční. A můžete teda stále, víte, jak to myslím, prostě hra je funkční. A tak. Můžete tady všechno otvírat. Tohle teda ne. Lékárničku taky ne. Jo. Inventář. Můžete opět vyšplhat nahoru, zpátky do moře. Každopádně vidíte, že hra funguje. Máme útočný hasící přístroj. Co to je to jako? Když se bojí, tak serou, nebo co?
stage. No, nevadí, každopádně vidíte, že hra funguje. Musím to tady asi opravit, či co. Tak. Jak říkám, hra funguje, máte ji. Viděli jste to, že normálně se dá hrát. Potom tady musíte do toho modulu. Musíte tady očividně opravit. Inventář. Tady číst úkoly a tak dále a tak dále. Takže jediné, co můžu popřát, krásný požitek ze hry a zatím čus.